Nástup, seřadit, srovnat. Padavko, kde máš šátek? Andulko, už se nebav. Domino, srovnej se. Ahojte, moje jméno je Ivka a já jsem si tady pro vás připravila nápad, který můžete vyplnit nějaký den tady v dnešní době. Takže každý z nás určitě máme doma nějaké fotoalba nebo nějaké fotky na počítači, které jsme už dlouho neviděli, a tak se na ně můžeme podívat s naší rodinou milovanou, kteří jsou taky na těch fotkách. A když se na ně budete dívat, tak se vám určitě nějaké budou líbit, víc, které méně, a ty, co se vám budou hodně líbit, tak je můžete znovu vyfotit, ale v dnešní době a s váma. Třeba například já jsem si vybrala tady tyto dvě fotky. A na jedné jsou jenom já a na druhé můj taťka. A vyfotím obě dvě. A tu, na které je můj taťka, tak vyfotím, jakože na ní budu já. Protože jsem taťkovi nejvíc podobná z naší rodiny a myslím si, že mu to udělá radost, když mu to potom ukážu. Takže si nechystáte všechny rekvizity a všechny věci a oblečení, co mají ti lidi na těch fotkách. Nejlépe, pokud najdete úplně to stejné staré oblečení, třeba táta mi tady půjčil tu jeho skvělou kšiltovku, kterou má na fotce. A tady mám svůj ešus, který má taťka, sice starší a svůj na té fotce, ale bude sloužit. A nějaké podobné oblečení, když nemáte to stejné. A pokud i vy nafotíte nějaké takovéto fotky, tak i nám je určitě ukažte, buď v komentáři nebo úplně kdekoliv. A doufám, že u toho zažijete spoustu srandy stejně jako já.